Zdarec, tady Čanza, já vás vítám z naší nový série z modovaného PvPčka. Je to vlastně druhá série, protože na minulém streamu vlastně jsme ukončili vlastně jakoby působení na Dino Armoru. A jsem tady společně s Elkástem, já tě zdravím, ahoj. Čau, vítejte. Dneska jsme na serveru, který se jmenuje Ark Primal, je to tak? ArkPrimal.cz? Ark Primal, no. ArkPrimal.cz. Samozřejmě máte na ten server zase všechno v popisu videa, pokud byste chtěli tady. A důležitá otázka, proč jsme začali tady a proč jakoby jsme nezůstali tam. Za prvý, jsme už trošku poučení z našich chyb, které jsme udělali. To znamená, už malinko, aspoň víme jak na to. A za druhý, tady je teďka minimálně týden po tom, co jsme se nahlásili, tak bude PvEčko. To znamená, můžeme se na to připravit. To znamená, že nás nikdo nerejdne v noci prostě. I kdyby se nám dostal do texturama nějak do baráku, tak prostě se nestane, že bychom o něco přišli, protože je tady PvE. Dneska jsem tady jenom s Castem, protože to po vás točíme dopoledne, ale budou tady všichni kluci, co tady hráli se mnou na Armoru, plus nám přibude ještě Spikerino, ten tady bude hrát taky. Takže tak. A potom uvidíme, co bude do budoucna, takže teďka je to normálně PvEčko, pak to bude PvP s offline protekcí. Takže tak, to je všechno, co bych tomu řekl. Něco tě napadá ještě? Káste? Asi nejenom teď. Taková vsuvka, jsem si uvědomil, že my vlastně jsme takový hobiti, my nemáme boty. No, já taky nemám, počkat. Ukáž? No nemám, no. Nemám boťáky. To je jediný, co nám asi chybí. Takže nám chybí boty. Samozřejmě, ti z vás, co mě sledují dlouho, tak můžete vidět, kde jsme. Jsme vlastně v kolébce zrození Janzy. Tady jsem vlastně začínal, tady jsem hrál úplně prvně, takže to na mě působí tak trošku nostalgicky. Tak jsem si řekl, že proč si to tady nezahrát. Já tady jdu ještě do baráčku. Cast mi tady připravil nějaký dárky údajně, takže jdeme tady, to je Jonzova skřínka. Takový menší, no. Hezký teleporter, to si beru na devítku. Hele, zlatá kůž, vyměníme za zlatou kůž. Tak, super, parádička. No a máme všecko. Tak, já tady ještě hodím do smity, jak můžete vidět, ani nemáme střechu, jak je to tady PvEčko, tak ještě jsme úplně v klidu. Káste, potřebujeme ti taky něco dám ještě. Pak máš do tvý skříně, dívej. Puc. No nekecej, kde jsi to vzal? Našel. Ty máš větší tady štěstí než já, ty máš tenhle ten blueprint. Tady máš tenhle ten blueprint. Oh. A tady jsem byl na těch sedmíkách. Je, tak to já to hned zasadím, jestli teda můžu nebo... Tak to zasaď, hned to zasaď. Nebo to chceš udělat ty? Ne, klidně to zasaď, já to nechám na tobě. Já se půjdu podívat tady v okolí, jestli co tady najdu ještě. Případně bych vzal dalšího orla, protože těch není nikdy dost. Hele, donesl jsem jakoby dost toho, si myslím. Minimálně těch blueprintů. Hlavně... Tak, otázka, proč hrajeme na Islandu, proč nejsme zase na Aberrationu, protože na Aberrationu jsme byli teď, takže si myslím, že bychom to prostředí taky mohli malinko prostřídat. Je tady cross server zase, to znamená, nemusíte se bát, o nic nepřijdete. A de facto si myslím, že tato série vlastně, byť jsme jinde, pardon, tak bude navazovat na tu sérii, kterou jsme hráli, protože vlastně jenom, je to, jak kdybychom byli po raidu, že? No, dalo by se to tak říct, no. No, takže prostě jako pohodička. Postavy už taky máme vyexpený, prostě akorát nám nic nezbylo. Tak, a já se jdu podívat hnedka tady ven z basky, co tady bude. Každopádně, poprosím vás, vám se to hodně líbí, já jsem jakoby přemýšlel, jestli do tohohle projektu jít jakoby znova nebo nejít. Nakonec mě kluci jakoby de facto, dá se říct, přemluvili. Takže jsme tady ještě jednou, proto se našlo tady tohle ten server, kde je PvEčko, aby jsme se stihli trošku rozjet. Nezapomeňte olíznout like, napište mi do komentů, protože tady jsou zase mapy, jsou tady zatím tři, budou čtyři, bude tady i ten Extinctionovej. Napište mě, na který mapě byste chtěli, aby jsme se potom usadili. Je tady vlastně Island, Scorched a je tady Aberration. Takže my bychom to viděli na Scorched, že? Káste, jsme si tak říkali. Ale tak, jelikož, jak říkáš, Aberration už jsme
hráli, prošli jsme si ho, tak asi, jestli s náma půjdou i ostatní, tak myslím si, že to bude dobrý, ne? No já si myslím, že by to nebylo špatný a kluci neříkali proti tomuhle nic. Dlouho jsem to nehrál, tak souhlasím s tebou. 80, 40. Tady jsou tři alosauři a alfa je 80. To asi není úplně ideální, že? Jak říkám, já mám svoji laťku 280+, no. Ty před chvíli říkal 200 pade. Svoji laťku. To si musíš určit sám, Johnzo. Hele, mám giganta. O, fakt? Aha. Kolik neřád má? Hned ti řeknu, vydrž mě. 40. O, gigant, no, nevím. Zkusíme to? Chceš ho zkusit, jo, jen tak. Jo, random. A nebo ho můžem zabít, on se možná respavne jinde. Ne, tak toho radši tejmnem. Ať je jako to. Rozumíš? Aspoň vejce, to bude dobrý prodejní artikl. No vidíš. A já budu mít zas něco na klonování. No, ty si budeš hrát a my budeme to. Hele, na tý, víš kde je? Na tý hoře, co je naproti naší base, když vyletíš hlavním vchodem a dáš se doprava, tak na tom štítu je gigant. Jo, tady. Šedej. Ty bys tady měl být za chvilku, ty máš přepalundu toho. Přepalundu, jak se to jmenuje, na čem to vítáš, ptera? Ptera, no. No, takže hnedka v prvním díle giganta, hoši. Čekej, koukám, no, koukám, jakoby od nás letím z báze, tak říkal z doleva nebo doprava? Doprava, z tvý strany. Je, vidíš ten kopec? Lek na ten kopec, já tam pro tebe dojdu. Už možná vím. Já už jsem skoro u té řeky. Teď jsem na takový tý, jak je ta hora naproti té naší bejsce, tak jsem víc vpravo, jak je tady takový to volný prostranství. Hodně orlů tady lítá a to. Počkej, kástíku. Nevidím tě zatím nikde. Hledám. Vidím orly, ale tebe... Hele, je tady Alfa Karno dole. Hele, pojď na špičku té hory, co je přímo proti nám. Jo. Od hlavního vchodu. Tak vlastně jakoby jak je ten východ na skleník, tak tam. Že jo, a když půjdeš pořád rovně, dorazíš k vodě. A jsem úplně na vrchu. A padá mlha. To mi ani neříkej. No jo. Jsem úplně na vršku stojím. Jo jo, už letím. Já jsem tady ještě musel sebrat drop. Rychle. Tak pojď ty drope. Už letím. Ať stihneme. Ať stihneme tejmout toho giganta do videa. Vaši první PvP gigant? No tak to chce ten like. To tam musíte dát, že ho káste, že to tak je. No tak jasně. Tak. Už mě vidíš, jo? No, jsem tady. Tak a tady dolů. Na jeho standardním spawnovacím místě. Tady se spawnou dost často ti giganti. Co si pamatuju já ještě. Vidíš ho tamhle dole? Jo. Neřád. Čistě teoreticky, odsaď by to mělo být legit. Hit? Pak, že nejsem to, PvPčkař, dívej se, viděl jsi ten hit? To si sem za tebou vyleze, ale. Nevyleze. No. On jde tamhle, co si řešit. Tak tady jsem teda počítal, že se ještě pohne dopředu. Hit. Já si tak dojdu taky pro výbavu, já jsem si zapomněl luk. Jaj, tak ty tady jsi jako pas blind, jo? No já jsem myslel, že to mám v pterákovi, no, ale bohužel. A já jsem tam hned, mám rychlýho ptera. Už jde, už jde! Máš strach? Jo, už letím opatrovejš tady. Už jsem vyletěl opatrovejš a jdu se pojít, kde je fešák, tady je. Tady už semka nemůže vyjít, jako. To mi netvrd, no, tamhle se zasek. Na ark.
Pojď, ještě to jdeš zkusit, jako by to rima. Tady to taky nevíde, bráško. Tady to taky nevíde. Šup. Ale dostal nějaký šipky už. Já mám strach, aby jsme ho spíš... Jo, tady má to vyjde. Tady má to vyjde. Máte? Mhm. No, hryznul mě, rozbil mě ten armor. Ale to nevadí. Si vylezu sem. Ucem, ty blbče, kde seš? Tady jsem. Tak. Pohodička, přítelíčku. Už to jedu znova. Šutovačku. Tady tohle to už nemůže vylíst, to mi netvrďte. Tak, něco mi rozkřupnul, dal mě hiteček a šel jsem. Tak, jak je na tom, Gigoš, ukáž. Trojka. Ty vole, ten má torpor, kámo. Proč se to neukazuje? Já nevím. Jo, už. Ty jo, ten no. Má. Ochu, on má 30 au, au, au. Tisíce sem. A už je dole, už letí. Ty jo, to je... Tak. Kam letí? Spad tam dolů pod skálu. Počkej, on jde navrch. Jo jo. Bacha. Za 3 killča, šupenka. Neřád. No, čeče. To bude trošku složitější, jsme se měli trošku víc připravit asi. Hele, ale nenechával bych ho tady. Jako fakt bych ho tady nechával. Ale ono možná, kdybychom byli tady, no. Jak sedíš ty, on by se nemusel vylíst. No zkusíme to. Ježiš, ale já spadnu dolů, no to víš, že jo. 4, tamhle vidím ho, jak je zaseknutý krásně. Bacha, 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 káste. Pomoc! Jde tam navrch. Ne, on nejde k tobě. Dobrý. Teď jde k tobě. Jo, on vylezl úplně nahoru, on jde úplně na druhou stranu. Proč to dělá? Protože je to ichtylus. Ale tady se na něj bude dobře střílet, možná. Ten pterák je tak rychle, že na něj nemůžu nastoupit. No, tady si myslím, že to půjde. Tady mu dáme trošku dozad gamingu. Tohle to nemůže vylézt, jako to mi netvrď. Ne, tohle to už nevyleze. Tak. A je potřeba ho našutovat. Co si tím myslíte, že to nevyleze? Ne, nevyleze. Ale ono je to docela na ark, takže těžko říct. Kolik mu dáváš tím kladkáčem? Jo, to ani nevím. Když si ho trefím. Já jsem ho trefil. Tam by se mohl zaseknout a tam by se mohl motat, jak pitoma, no. To by nám docela vyhovovalo. Ty, já jsem ho nemohl trefit. Tak. Dostal. Dostal. Tam to teda letí, ty vole, 1000 let k němu. Viď. Ale tam by mohl být zaseknutý, to nám hraje do karet. Tak, žádný lagy serveru teď, prosil bych. Ty mu dáváš jenom do 63. Ty vole, to má dobrý zvuk ten. Za 30 000 torporu to už jako něco snese tohleto zvíře. Ukáž, se podívám, jak je na tom. No to jako tady budem do zítra, máte pro 3000. To nevadí, vystřílíme, co máme. Pojď, zkusíme to, musíme to zkusit, tohleto je výzva. Numero uno. Jsme v desetině. To bych chtěl hlavu mu trefovat. No, jenomže vidíš, jak se třepe a motá, že? Tak spadne úplně dolů a už nevyleze, dívej. Dobře, počkej, už je zpátky, ne? Ne, nejde. On tam jde hantit ty dinosaury. To je ale blb. No, to ať si hantí. To nám nevadí. Jde úplně dole. A už je nahoru. Co tady? Tam by to nemuselo být špatný. Ale tak? Tam by mohl možná vylíst. To uvidíme. To uvidíme. Hlavně střílet.
Střílej, střílej, poslouchej svého pána. Tak, připrav se když tak na zběsilý útok. Píš útěk. Já si myslím, že tohle to ne... To, jo, útěk. On bude, on bude útočit. Hele, zkus tu řepu, dá se mu do hlavy. Nevyleze. Dobrý. Tak. Jej, oh. To vyleze. A vyleze. Vylez. A už je zase úplně dole. Hele, tak káste, neskusíme to. Postavit mu klec a navíc ho tam. Postavit mu klec. Myslím si, že to bude asi jednodušší. Hele, stejně bychom ty brány potom potřebovali, že jo? No. Dobrá, hele, jdeme to zkusit. Jdeme to zkusit, dámy a pánové. Protože takhle jako viděli jste sami, že tohle to je nebezpečný. Já mám teda orla, ten je na tom zápečkama bídně. 2 litry 68 tisíc. Chce toto já prase, nějaký... no, hlavně potom. Chce toto prase potom nějaký, no. Hele, už má 100 tisíc. A zbytek mu dáme do damage. Tohle to byl dobrý orel, ale. Ale dobrý, takže půjdeme to vycraftit. No a půjdeme si pro giganta. Kvecal, dívej se. Ty vole, tady je hoši, tady je obsahu. Tady je kontentu na jednom místě. Taky 40, to se domluvili, ne? Tak. No hele, a postavíme to, já ho potom dotáhnu sem, asi někam. Dobrý by bylo, kdyby tam zapadl, on by se potom nemohl hejbat a my bychom mu mohli dávat hlavu. No hele, to nám budou stačit 3, ne, když ho zabugnem do skály. Hele... Tyjo. A budeme na to mít metal? Metal je, ten je v pohodě. Tady je... Ale tady je... 11 500 metalů. Takže v pohodě. Takže brány uděláme nějaký S pluskový. Jo. I cementová pasta tady je. A nějaký ty narkotický šipky, že bys udělal z těch bullet klasických? Že bys střílel, já bych střílel kuší, šípy obyčejný a ty, že bys střílel z toho? No já mám tu... Tu longneku dobrou, šetrhandku, no. No. Tak to vycrafti z něčeho, co je. Kouknu. Narkotika tady máme. Jo, já nesu nějaký železo ještě Forlovi. 10 tisíc, 12 tisíc surovýho železa jsem přinesl. Hele, káste, já se omlouvám, ale já dám tohleto na to, jo? Na manuál. Ať se to otvírá manuál. Jo. Já se prostě s tímhletím nikdy nezžiju asi. Tak. Kde to je? Vzal jsi to železo? Já jsem to vzal. Dobrý. Tak, šup. Takže to tam máme. Tak jo, kolik těch bran? Uděláme jich radši víc a... Uděláme 4, ne? Já ho tam natáhnu. Já jdu trošku voléčit toho. Vidíš, já jsem ti říkal, že mám vzít aspoň to prase, aspoň tu 220. A mohl jsem ho tam pěkně natáhnout. Hele, a já si teda vemu ještě nějaký narkotika. A mám dělat dinosaur brány nebo sloupy? Hele, asi brány ne, sloupy budou nadlouho, nebo myslíš, že ne? Jo, brány, udělám jich radši 6. No a to se dělají během ondy, ne? Aby tam a prošel, si ho ještě zamčít. Tak my ho chceme zablokovat, tak my uděláme normální ty, ne? Tyhle ty, ne? Dinosaurky. Jo? Tyhle ty, ne? Hele. No a to je malý si myslím, ne? Myslíš, že to přes... To potom budeš teda muset jít za něho a postavit třeba 2 za něj, jako. Myslíš, že to přeleze? No nevím, jestli to přeleze. Zkusit to můžeme, uvidíme. Ono, my jsme docela rychlí, takže my když postavíme ty brány jakože tím stylem, že postavíme takhle, 2 z každé strany a vlastně ty poběžíš, ty budeš někde číhat připravený, on do toho zaběhne, čistě teoreticky by do toho měl zaběhnout a ty bys ho tam mohl zavřít. No to bys ty, že jo, ty bys ho tam klikl dozad ten další ten. Jo, chceš teda před ním utíkat? Jo. Zkus... Já budu líkoj. Tak to zkusíme, když tak, takhle. Hele, počkej, a my tady máme už aj tohleto, že? No, to jsem udělal před tady mám 200 schnilýho masa, tak uděláme narkotika ještě nějaký. Paráda. A vemu si tady něco na šipky teda, jo?
Craft all. 100 šipek ještě uděláme. Tak. Hele, jdu pro ten zlatý drop, co tady je. Taky jsem na něj koukal. Tak, šup. Je tady fialová, blueprint na fialovou asaltku a modrý sedlo na tapajru, blueprint. Na tu asaltku se to spavnuje docela hodně, no. I asaltky hotový se tam spavnujou. Tady asi... Je to taky dobře, ne? Aspoň se to nemusí craftit. Jo, jo. Hele, rukavice, já si dám aspoň tohleto. Tak. A co potřebuju? Torčku budu chtít určitě. Můžu vycraftit torčku? Chudák. Nemůžu, co mi chybí. Chudák ten tvůj orel, jo, ten je fakt úplně... Ten je nedohitovaný, ale je dobrý, je to dobrý level, takže... Takže tak. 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 Pohodička. Takhle, crafting. Torčka. Tak, vycraftím torčku. Ať jsem jako decoy vidět. Jak se, jo, počkej, dívej se, tady je ta hromádka ještě eventová. Tady je ten event zapnutý. Hele, a Fjurovej zlatý armor tam je. Hezky. Čestka, blueprint. To se může hodit potom. Tak, hele, tady. Hele, Orlíkovi dáme nějaký jídlo. Tak. Hele, mám myslím gamu na trojce, teďka ukáž. Gama 3, jo. Já mám tak uvidíme, takovej... kdyby bylo potřeba, tak zvýším. Já mám takový strach, že možná ty co? Brány přeskočí. Tak to vyzkoušíme, uvidíme, když tak to dáme do dalšího dílu, že jo, pohodička. A nebo to uděláme tak, že to tady seknem a do dalšího dílu dáme, jak ho tam ujem? To je na tobě, hele. Klidně to můžeme otamovat. To bychom asi mohli. Dámy a pánové, děkuji, že jste se koukali. Nezapomeňte přijít semka za náma na server, tak jak jste přišli minule. Samozřejmě v popisku máte názvy IP, nebo názvy jsou tam, to si vyhledáte. Je tam Facebook, takže se mrkněte. No a my se teda uvidíme v dalším díle. Doufám, že vám udělá radost, že pokračujeme tady v našem PvPčku modovaným. Tentokrát tady budeme mít trošku víc času. Možná se podíváme na ty módy o něco víc. No a my se určitě uvidíme v dalším díle. Takže mějte se. Zatím zdarec. Ahoj.